Zdáre, já jsem Kenny a vítejte u novýho videa. Přednedávnem nás vykradli. To už jsem avizoval v minulým videu. Naštěstí se nám podařilo zloděje zachytit touto skvělou krabicí od bot. Odkaz najdete v popisku. Dále nám tady kočka sdělila, kdo byl tímto zlodějem. A my jsme přišli o drahocenou věc, kterou si nenecháme vzít. Proto se já s mým kolegou Armin van Bruenem dnes vydáme udělat další prozkoumávačku a kdo ví, na co narazíme při hledání našeho ztraceného svatého grálu. Takže kolega by měl každou chvíli dorazit a já se k němu připojím. Jo. A ještě jednu věc jsem vám chtěl říct, bude to fakt libový, kámové. Libový to bude. O plné lásky Allah nevěděl sám. O plné lásky Allah nevěděl sám. Myslíte si, že to budem robit podle vás? Hejtery jsou v piči a zarabám ještě vás. Popri to si zpívám iba také na na na. S tímto textom mi pomáhala moja mama. Hej, more, čoves, my jsme Čavo V. Treseter. Tohle je reality show, nikdo nám ukradl kazetu. Leoš Mareše. Leoš Mareš, minuty se vlečou. My jsme přivlečení za hipstery, kámo. A teď přichází ta nejlepší chvíle. Jdeme otevřít tyhle dveře, kde se údajně schovává naše kazeta. Tohle je pátrání detektiva Leoše Mareše. A je to všechno real, není to žádný fake. Je to real, to není fake. Nejsme, není fake. Není fake, jak TV Twix, bitch. Jo, lipový, kámo, lipový. Už jde, už se blíží, úplně to cítím v kostech. Úplně ho zničíme, jestli už tady čekáme asi 2 týdny. Já už fakt, vole, mám hlad, jako. Tak jsme tady vyjedli popelnici celou, jako. Jo. Yeah. A je to real. Je to real. Real deal. Už jsme v domě. Už jsme se zavloupali. Tady jsou zlí duchové. Budeme najít náš videokazetu. Toč to, vole, ty co? Vole, toč to. Vole, toč to. Toč to, vole. Vidíte, ty schodí, kurvě. Tady se schovává Ježíš. Zlý. Takže jsme tady. More. Vůbec nevím, kdo to jsme. Pane Bože! To je samotný ďáblo! Ježíš, ty pičo jedna zahrdaná. To je samotný Diablo 3! Já ti dám! Metal! Hurré! Kde je můj parťák? Jednu bílou orchidej Násmí nic ví. Ho, ho, ho! A kde je teda ten jeho parťák? Jsme v domě a jdeme se zeptat tohle pána, jestli neviděl naší kazetu Leoše Mareše. A v jakém domě? A jaká kazeta? Pane, neviděl. Co tady na mě hraješ, ty gadžo? Pane, naše videokazeta Leoše Mareše se ukrývá v tomhle domě.
pod. A navíc jim tam prasně. Kazeta Leoše Mareše! Stop. Moje kazeta! Tak jsem dobrý, kámo. Podařilo se mi získat videokazetu a musím nyní utíkat před Diablem, který se jí snaží získat. Takže tady to stříhneme teďka. Utekli jsme z Krejčířovy vily s kazetou. Pronásledoval nás říká Jínek po cestě, ale utekli jsme mu. A Andrej Bejvik, který se dneska prý přejmenoval. Takže tady. Hurvínek s duchoplavcem. Asi jsme byli napáleni. Podrž to. No do prdele. Dobrý, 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 můžeme to zabalit, kluci. Dáme. Pro dnešek konec, jo?